Minecraft, ale nesmím se dotknout zelené barvy. No ok, lidi, jsme tady a ještě předem vám bych vám chtěl poděkovat za překonanou hranicu 600 odběratelů. Takže další hranice bude... tohle se nepočítá. 1000 odběratelů, takže doufám, že to dáme brzo a jdeme tady. Takže bacha. Tak teď jsem o to škrtnul lehce. Můžu se zničit. Teď můžu skočit dolů. Když se trafím. Dobrý. Ono je to jakoby dál ode mě, takže tady to byste... Nenavidím autojump.